A budete muset hodně dobře poslouchat, protože se tam skrývá jedna melodie, kterou všichni moc dobře znáte, a napsal ji Franz Xaver Gruber. A nepozradím. Bože, ty ve své církvi často ukazuješ svou moc na přílohu a prostřednictvím svých svatých. Dej tak nám tato hudební nahrávka připomíná naše společenství spolu i s místním patronem svatým Františkem z Assisi. Veď nás, ať pod jeho ochranou a s jeho pomocí kráčíme cestou tvých přikázání a uč nás užívat věcí stvořených tak, aby nás přiváděli k tomu, co je věčné. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Ať váš život naplní svým pokojem, ať vám dá Bůh všeho dobrého. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen.